Tak, dalším bodem je každoroční žádost o dotaci, účelovou finanční na provozování té kultury, to znamená dotace kulturnímu domu Lane, na samotné fungování, s tím, že vždycky u toho materiálu jsou dotazy, jak kulturní dům funguje, že by tam měla být jiná kultura a podobně, to je samozřejmě možné. A mimo jiné, proto tuším, bude jedna z vypsaných dotazů agendy 21 způsob fungování, nebo co by si lidé více přáli, představovali, aby se v kulturním domě dělo. Ono to vždycky samozřejmě souvisí s penězi. Může být návrh, že tam vystoupí, já nevím, americká zpěvačka známá, ale musí to někdo zaplatit. A nebo zase, že tam budou jenom veňázková divadla, to je prostě vždycky otázka více názorů. Takže tak to je tady ta dotace, není tam žádné zvýšení, je to každoroční dotace v této výši na fungování kulturního domu Lane. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Krejčí. Děkuju, pane starosto, já nebudu rozporovat program, protože to je debata na dlouho, ale chtěl bych jenom za nás zmínit za náš klub, že rozhodně hodláme tu dotaci podpořit, neboť nám na tom záleží, avšak dovolil bych si říct, že ta dotační kritéria výkonnostní by měla být nastavená progresivněji z mého pohledu, neboť doba covidová už jaksi pominula. A teda aspoň za mě jako člověka, který v kultuře se pohybuje, tak ten návrat diváků se po covidové době koná a možná víc, než jsme byli připraveni na to. Takže si myslím, že i my bychom se měli v rámci té dotace chovat tak, že si ta kritéria nastavíme jaksi vyšší, protože ty diváci zkrátka jsou. Tak to je za mě a rád bych teda touto cestou připomněl, že mám ten dojem, subjektivní možná, že jsme se neposunuli jaksi v propagaci toho kulturního programu. To je za mě všechno, děkuji. Děkuji a myslím, že i paní ředitelka, která je tady, tak slyší ty připomínky a zaznamenává si je, děkuji. Pan zastupitel Hrdlička. Dobrý den. A já k tomu pro ilustraci vlastně doplním jedno číslo, které jsem zase tak narychlo, neberte to prosím jako přesné vlastně zveřejnění programů. Lane za první pololetí letošního roku vytáhnul a mě vlastně překvapilo, že tam, pokud se podíváme na večerní jakoby víkendová představení, kde třeba já osobně a předpokládám, že i řada dalších lidí jakoby má volno a očekávala by nějakou možnost vyžití, tak to vlastně vychází v průměru na nějakých 1,3 představení za měsíc večerního. A když se podívám na večerní představení jakoby vůbec skrze celý měsíc, opravdu jenom jakoby v kulturním domě, nikoli ve spolkovém domě, tak mi to vychází na nějaké 3,3 představení. No. Takže z mého pohledu, jestli se bavíme o tom, že je někde prostor třeba ty tržby na vstupném zvýšit nebo tu poptávku kulturní naplnit, tak je to přesně o tomhle. Jakoby v rámci měsíce je 3 vlastně, nebo 4, když to zaokrouhlím nahoru, představení večerní za měsíc a jenom jedno z toho jakoby o víkendu, to je za mě málo a je to škoda. Díky. Nechám zareagovat paní ředitelku na toto čísla, pak paní zastupitelka Berou. Já jsem v kontaktu s paní ředitelkou, aby tam byla lepší představení nebo aby tam byly lepší koncerty, tak mimo jiné je zapotřebí lepší zvuk a já jsem mu teda nabídla, že pohovu. Tady ten equipment roste, pokud mě o to kdykoliv vás požádá, tak na průšitě síly a svoje kontakty a můžu aspoň pomoci lepšit tady to, aby tam byly lepší koncerty a pohledky. Pořád to pokrou to celý rok a čekám jenom, jak dokud z vás mě požádá. Jsme tady tomu otevření. Děkuji. Vždycky pan místo starosta. Dobrý den, dámy a pánové. Já se té diskuse nechci zúčastnit, ale chci se jenom zeptat, co to je lepší. Děkuji. Dobře, jenom já teda oficiálně paní zastupitelce Bero, já už jsem to říkal tuším před rokem, aby se spavila s paní ředitelkou, protože on i když tak musí
nebo navrhnout ten program, to neděláme my jako zastupitelé, to musíte eventuálně vy s paní ředitelkou, my do toho nějakým způsobem nezasahujeme, jestli tam bude hrát ten nebo onen. Paní zastupitelka Bero ještě? Lepší znamená, co jsem pochopila, je tam nějak špatná akustika, je tam špatné vybavení, ale myslím, že to je nějaký komplexní problém. A ano, jsem v kontaktu s paní ředitelkou, jenom vlastně jako opakuju, že jsme teda rok neměli možnost, protože jsou dělat. Tak teď nechám zareagovat, když tak paní ředitelku, zejména na ta čísla, poprosil bych mikrofon tamhle u stolku návrhového výboru, tam asi nejdůležitější ohledně těch večerních představení, jestli jsou tam 3 nebo 4 večerní představení za měsíc, jestli to tak skutečně je, proč to tak je. Dobrý den, tak asi co se týče toho rozložení programu, tak jde o to, že vlastně my v pondělí, úterý a ve středu každý týden máme vlastně kurzy a kroužky, které se nachází nebo probíhají jak v malých sálech v prvním patře, i ve velkém sále v přízemí. O tyhle kroužky je pořád obrovský zájem, pořád máme převis, takže tohleto zkrátit zatím nechceme. Jak víte, tak asi i ve školách jsou problémy s prostorem pro kroužky pro děti, takže i v VDM mají převis, takže to bychom neradi zkracovali. Čili program večerní se koná čtvrtek, pátek, případně víkend. S víkendem máme špatné zkušenosti, protože ta návštěvnost není. Pořád trošičku tady fungujeme tím způsobem, že obyvatelé hodně odjíždí na víkendy. Snížila se nám i návštěvnost těch dětských programů, které jsou v neděli odpoledne, protože v místních a okolních obchodních centrech probíhá velmi, nechci říct podobně kvalitativně, určitě bych to nechtěla srovnávat, ale probíhá program pro děti zdarma. Možná jste si všimli, že na Lužinách, například v obchodním centru, je jedna koje, která je z mého pohledu absolutně nevhodný prostor, ale jsou tam prostě loutkové pohádky, je to nějak, je něco jako dětský koutek, takže tam prostě ty rodiče dají dítě, jdou si nakoupit, ono se mezi tím bývá na nějaký majácky, jak říká pan starosta, a prostě my nemůžeme, nebo my jsme schopni vlastně tu klientelu oslovit se vstupným, tak aby se nám to alespoň zaplatilo honorářově, nemluvím o nákladech běžných na provoz, na personál, energie a tak dále. Obzvlášť v tuto chvíli, teď jenom teda, jestli můžu jenom krátce dodat, tak vlastně po té havárii jsme v provizorním provozu, takže kdybyste chtěli posílit návštěvnický spektrum, tak budete určitě vítáni. Já nevím, jestli to takhle stačí. Dobře, já děkuji za zodpovězení s tím, že znovu poprosím jenom, aby když tak byl intenzivnější kontakt s paní zastupitelkou Vero ohledně nějakých těch záležitostí. To, co tady zaznělo, jenom abyste věděli, došlo k havárii vody ne v kulturním domě Mlejn, ale na vysokou tlaku na silnici. Došlo k vytopení celé spodní části, řeší to pojišťovna. To je věc, kterou jsme tak nemohli ovlivnit, ale to samozřejmě neznamená, ta čísla, která tady máte z návštěvností, tak to se netýkají tohohle z toho, kdy teďko podmínu víceméně nefungoval. Zaznamenali jsme, že a je logické, že v sálech a v hlavním sále i v dalších sálech jsou kurzy pro děti, kroužky pro děti, čili v tu dobu vy to nevidíte na programu jako takovém, že tam prostě není vystoupení kapely XY, protože, ale není ten kulturní dům prázdný, protože v tu dobu tam probíhají nějaké kroužky. A pro malé děti změnila se struktura toho, že je pravdou, že skoro každé obchodní centrum dělá při představení a vystoupení pro děti zdarma, kvůli tomu, aby přitali rodiče a rodiče nakupovali a děti byly kam odložit. Teď hodně v tom najela třeba galerie Butovice, který tomhle takhle jedou. Nicméně z hlediska toho programu a té propagace určitě tam nějaký prostor ještě je a poprosím pro zintenzivní kontaktu s paní Bero. Tak, technicky pan zastupitel Temota. Já ve snaze přesně porozumět postoj Pirátů, tak bych se chtěl zeptat kolegy Krejčího, jak tu zmínil to slovo progresivní v kontextu, kde se dá vykládat naprosto dvojím způsobem. Takže mělo se jednat o matematickou funkci mezi náklady a tržbami, to znamená jako snaha v době post-covidové zefektivnit tam nějak ten provoz, anebo to mělo být progresivní, jako že by se to mělo orientovat směrem k progresivní kultuře. Která z těchto dvou variant prosím platí?
Já jenom, abychom si nekladli otázky a nedělali tady mezi sebou dotazníkové, když tak bych doporučil, když tak si to řekněte, na okraji jednání tohle s paní ředitelkou určitě také se můžeme pobavit o tom nastavení toho vstupenka versus dotace a podobně, ale víc asi v tuto chvíli nevymyslíme. Pan zastupitel Kolář. Dobré dopoledne, děkuji za slovo. Nechci tady mluvit za kolegu, ale myslím si, že jasně mluvil o výkonnostních ukazatelích, že určitě mluvil o té matematické funkci. Nicméně za sebe můj dopravdu čistě subjektivní pocit. Já pravidelně chodím na představení místního ochotnického divadelního spolku do Mlejna. Tady paní ředitelka mluvila o té návštěvnosti, o té klientele, o tom zájmu. Říkám opět můj pocit z toho, když já tam jdu pravidelně, ta představení jsou vyprodaná, tak jestli nehledat ten prostor někde inspirovat se tady tímto díky. A jinak ještě tam je výkonnost těch výkonnostních ukazatelů, je důležité to číslo, to poslední, to znamená nějakých 733 představení nebo akcí za rok v tom kulturním domě, to znamená dvě denně nebo takhle, když se podíváme na ten ukazatel a potom celkový rozpočet, který je v řádu nějakých 9 milionů. Tak, končím rozpravu k tomuto bodu, budeme hlasovat o usnesení tak, jak bylo navrženo. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 30, nikdo proti, zdrželi se 3, děkuju.